Kamila, mě se nedočkáš. Nečekej, jí už spár, nech si o mě znát. Žiď, panenko, čas tě z rána, otevře se hlavní brána, budem mašírovat. Nacházíme se u lehkého objektu vzor 37, takzvaného Řopíku, který je součástí linie pohraničního opevnění, které Československá republika budovala v letech 1935 až 1938 na obranu proti útoku z nacistického Německa a Maďarska. Tento samotný objekt číslo 1315 je v současné době provozován jako muzeum pohraničního opevnění. Je teda udržován rodinou Duchoňových a slouží k provádění návštěvníků a k seznamování s historií naší prvorepublikové armády a přípravou na obranu proti případnému nacistickému útoku. Takže nyní se můžeme podívat dovnitř tohoto rekonstruovaného objektu. Nejprve projdeme vstupem, který tvoří zalomená vstupní chodbička, která je chráněna mříží. Proti té mříži ústí nebo směřuje střílna pro pistoli na její obranu. A za záhybem se nachází pancéřová vrátka, která měla vlastně hermeticky utěsnit samotný bojový prostor proti střepinám. A samotné umístění pancéřových dvířek znemožňuje přímou palbu do nich, protože jsou vlastně za rohem. Tady? Nacházíme se v levé střelecké místnosti, kde v boční střílně objektu je uchycen lehký kulomet vzor 26 pomocí jednoduchého čepu a ten měl za úkol, stejně jako ostatní zbraně opevnění, při útoku postřelovat část překážek předpolí a na nich způsobovat nepříteli maximální ztráty, aby se ulehčil boj naší pěchotě, která byla po mobilizaci rozmístěná v linii toho opevnění v zákopech. Na stole pod střílnou jsou potom umístěny záložní hlavně, zásobníky a dva uzávěry do střílny. V rohu místnosti na zemi je kýbl, co by nouzový záchod za boje a ústěn část truhlíků s náboji, které dosáhly celkového počtu až 10 000 kusů na jeden kulomet. Dále osádka měla v objektu protichemické ochranné prostředky v podobě holínek a gumových rukavic. A pod stropem nad střílnou je připevněn plechový lapač z plodin, který by společně s ručním přetlakovým ventilátorem zajišťoval při střelbě přetlakové vytlačování toho kouře ze střelby z místnosti pryč, aby se tady vojáci při boji neotrávili. Pozorování potom zajišťuje zrcátkový stropní periskop, který se seřizuje tady tou páčkou, to je nahoru a dolů, a jinak se otáčí do boku za tyto madla. Zde se nachází spojovací chodbička, která sloužila pro umístění střílny na obranu vstupu, většinou pro pistoli, dále potom pro umístění ručního ventilátoru, který se ovládal tady tou klikou a pod ním potom byly bedny se záložní dávkou potravy na 2 až 4 dny. Dále byly některé objekty důležité vybaveny i polními telefony pro spojení se stanovištěm velitele do týlu nebo signálními pistolemi. A nachází se tady i další část truhlíků s náboji. Jinak ventilátor funguje následovně. Ten jsem teda vháněl čerstvý vzduch, jinak klika je odnímatelná, dá se jednoduše vrátit a dá se procházet. No a nyní můžeme pojít. Nyní jsme v poslední místnosti tohoto objektu, a to v levé střelecké. Zde je ve střílně uchycen těžký kulomet, a to pomocí univerzální kulometné lafety ze zbrojovky Brno, která umožňovala jako jediná uchycení našich dvou těžkých kulometů a samozřejmě i kulometu lehkého. Součástí lafety je panoramatická tabule, na které se zakresloval náčrt terénu, který byl vidět ze střílny a ten potom umožňoval podle ukazovátka nepřímé míření, například při zadýmování nebo za snížené viditelnosti či zaraní mlhy. Na mapce potom snadno vidíme, kde se nachází sousední objekt v pozorovacím průseku a potom část těch překážek, které jsou umístěny v průseku střeleckém a měly se následujícím způsobem
podélně před tu přední hranu postřelovat při pokusu o jejich překonání nepřítelem. Prázdné nábojnice by při střelbě padaly skrz tady tu speciální střeleckou lavici do bedny od lafety na zemi. A pro obranu prostoru za objektem, taktéž například při obklíčení, měl sloužit granátový skluz s příklopem, kterým se dali vyhazovat v té době jediné dostupné nárazové granáty vzor 34. Jinak je zde ukázka balení nábojů. Po 900 jedná se o náboje 7,92 mm Mauser. No a celý objekt po betonáži zůstával v bednění, které sloužilo jako tepelná a zvuková izolace a mělo zachytávat odštěpky betonu při zásahu dělostřeleckým granátem. Umožňovalo rovněž i rozvěšení výstroje osádky. Osádka byla sedmičená, vždy po třech vojácích v každé místnosti, ten sedmý by potom točil ventilátorem, případně hlídal vstup. Takže v takovémto stavu se nacházela většina objektů na tehdejší Jižní Moravě, kde byla linie kompletně stavebně dokončená, včetně souvislých protipěchotních a protitankových překážek, a z velké části byly objekty i vybaveny pevnostní výstrojí. Nacházíme se v původním střeleckém průseku, který tady zůstal od roku 1938, a v něm jsme znova vybudovali část protitankové překážky, která je tvořena těmito protitankovými rozsokáči vážícími 200 kg. K té překážce chybí akorát jednořadá protipěchotní drátěná překážka, která má být zhruba tady v tom prostoru a měla zabránit pěchotě k přístupu k vlastním rozsokáčům. Tato překážka se používala v hůře průchodném tankovém terénu, jinak v dobře průchodném terénu na polích a na loukách byly ty řady rozsokáčů dvě. Tady jsme u další části rekonstruované překážky, která je tvořena železnými kroucenými překážkovými kolíky stabilního charakteru, ukotvenými do betonových patek, no a ty se následně proplétaly osnatým drátem. Tato dvouřadá překážka bez kotvení má v sobě dohromady 14 řad osnatého drátu a byla to základní překážka pro lehké opevnění stavěné v lesích nebo v těžko prostupném terénu. V lépe prostupném terénu pak byla zesílena ještě o jednu řadu těch kolíků, takže byla třířadá a široká 4 až 7 metrů, podle toho, jestli byla kotvená do strany nebo jenom takto bez kotvení. Častě z rána otevře se hlavní brána, budem mašírovat. Přijď, panenko, častě z rána otevře se hlavní brána, budem mašírovat.